Pane, kolik místa zbývá na vaší planetě? Dobrá, to je stále o mnoho více než na planetě Zemi, čili nemělo by se například právě nedostatkem místa hodnotit, která planeta má největší právo na to osidlovat ty ostatní, pane? Pan právě opravil vaši špatnou výslovnost. Pardon, já jsem velmi špatný ve vaší řeči, to vím, ale přesto mě zajímá otázka a vaše odpověď na ní. Vy jste se nám rozpovídal. Pane Čáslava, kam, kterým směrem vy se vrhnete? No, já nevím ještě úplně přesně, musím se poradit s manželkou, ale vrhnu to někam asi k Betě 6. Čili to je... Tam je planeta... Jo, čili přibližně tam. Tam. Planeta, ze které původně měl přijít náš host, bohužel nedorazil, naštěstí přišel pan... Já jsem rád, že jste nás navštívili v našem pořadu. Ten moderátor Bonk. Ten moderátor Bonk.